Nazdar lidi, já vás vítám na dalšího videa. Mohli jste si všimnout, že nedávno jsme měli takový menší výlet do Anglie, kde jsme prostě s klukama ochutnávali všechno možné, všechny ty jejich prasárny, hnusy, prostě všechno jsme tam testovali. Tak jsme si řekli, co když jsme otestovali i mekáč, jestli tam je nějaký rozdíl prostě mezi tím českým a anglickým v té kvalitě, v chuti. A vy se teď můžete podívat na naší podrobnou, důkladnou analýzu. Dělám si srandu, prostě pojďte se podívat na to video. A dejte tam odběr. Proč nedáváte ty odběry, přátelé? Dejte tam odběr, dejte tam odběr. Teď. Je tam? Dobře, už pokračujem. Jedem. OK lidi, jsme v prdeli, protože jdeme jíst tunu mekáče. To bych říkal, že hnusnější je v Anglii teda než v Česku. Tak jsem na to zvědavej, ale docela mu věřím. Co je za mě velký plus? Tohle to je free, tohle to jsou prostě dostanete zadarmo ty dipy. Wow. Když chcete si ještě přidat kečup, tak se tam můžete naklikat a nemusíte platit 10 korun prostě za kečup, ty vole. Takže čím začnem, ty vole? MC Plant. To je veganský tohle. Pěkně to smrdí teda, musím říct. Tak ten sýr je hnusný jak debil. You wanna try it? It's weird. The meat tastes like nothing. Tak tohle bude pro ptáčky. Tak jo, dig in. Můžeme si napapej do letadla. Máš co sát s okem. To je divný. Ten dip je tam hnusnej, ty vole. Kolik bys dal McKitce? Nulu. To je hnusný, to nechci jíst už prostě. Chicken Legend. Tohle v Česku není. Kuřecí sandwich. To je jenom kuřecí šnicl, majonéza trošku a zelený. Taková lepší bageta z toho. Benzínky, vole, to. Jak mají hlad, už cítí toho meka. Kam hodíš jim ten veganský a napadnou tě, vole. Vysvětli to drobe, co to jsou za píče. Monopoly klasické. A nazbíráš právě tady tohle, můžeš něco vyhrát. Můžeš to podržet chvilku? That's what he said. Ale třeba teď jsem vyhrál jeden Coca-Cola nebo milkshake zdarma. Bíráš prostě klasické políčka, co jsou v Monopoly. Ale když nazbíráš celou stáj, tak máš auto třeba. Takže když chodíte do mekáče, když máte 300 kg, tak máte auto. No to se prodávalo na eBay minulý rok. Jeden měl ten lístek z té nejvyšší TT, z té stáje, a ten druhý měl druhý, oni se prostě to koupí, že jo? Že si rozdělí třeba praky nebo něco. Se prodávalo. Teď vidím, že k tomu hrabeš hranolky. To jsou v pohodě. Hranolky jsou úplně pohodě? Stejný jak v Česku. Fakt? Mají dobrý hranolky mekáč ve mně. Double peel, co to je? To je sírová filetka. Mozzarella, tyčinka. A mozzarella je vole zelenina nebo co, kurva. Už nás začne obklíčovat, kámo. Ten už je pěkně nasranej, tenhle. Zvykají na jiný hody tady. Víc chutná ten dip, než ten mozzarella stick. On si to vzal? Ne, ale ty ostatní se zvedli, když to viděli v té výši. Hej, to je lepší ten dip než ten steak, ty vole. To je fakt dobrý ten salsa dip. No? To nemáme salsa podle mě. Dick. Tasty ho zkouším teď. Teď ty vole, abych nekecal. Voní to stejně, ale vypadá úplně tak jinak, ty vole. Jsi fakt pánatež, jak to voní. Tak divně, no protože jsem debilní prase. Přijde mi, že je větší, hele, než u nás. Mm-hmm. Ale to je nějaká akce, to je právě s tím Monopoly, že ono je nějaké větší. Aha, tak oni mají větší Monopoly, tak mají větší burgery. To máme přeci hrát vlastně. Takový malý hrad? Ne. Kamu, když jsi prostě lord a máš hrát, ale ostatní si z toho dělají p***. A máš tohle to, ty vole. Je to podobný jak u nás, ale je to takový jiný, ty vole, nedokážu to popsat, skoro co na to řekneš ty. Jakože mi to nevadí. Možná tam není tak moc tý pachnutě jako u nás, že se působí trošku víc fresh tenhle ten. Kamo, tady půjdem ven, ať máme v pohodě zvuk, tam hraje hudba. Slyšte hubu? Salát jsem si snad mekáči nekupoval nikdy. Samý jak ten, jak Chicken Legend, akorát to nemá hou. Bez husky, vole. Už to není nakrájený. Nevím, jak tohle mám komentovat, co, tady je prostě plátek masa a zelenina. Moment. Jsi byl v Anglii? Bega. Tohle asi k tomu nic nemusím. Zelenina a kus masa. A není tam majonéza, já jsem asi bral tu verzi, kde nebyly žádný dipy. No. Peťo, mám ale otázku na tebe. Je to fresh, máš to rád? Mám.
Si to dipnu do tohohle. A je to hned lepší. To je podvod už, vole, nemůžu. To bylo. OK, Big Mac. To je moje nejoblíbenější burger. Jsem vždycky jet, jak malej. Big Mac jsem chtěl do huby pořádnýho. Straightu Maca. A to tak podobně, ale jakože už někdo zbušil mi přijde. Ne, u nás dělají to, že tam je hrozně moc toho salátu, že se to pesto sype do h***. Fuj, kurva. To je odpláklý zvuk, ty vole. Ježišmarja, to je gumák. Je to fresh, mám to rád. Už se mi chce trošku sát do mě. Přijde mi to na 85% stejný úplně, nebo 90% jako. Ale nejde tak výrazný prostě mi přijde. Ještě ty Angláni si řekli, hej, všechny chutě na 90%, jo, oni to stejně necítí. Mají ještě dva koutky na teplou a na studenou, takže to nepotřebuji mít tak dobrý. Tak a teď to nejlepší nakonec. Veggie Dicker Dippers. Ježišmarja. Want some of these? These nuts? Co to přesně je? To není veganské, to je vegetariánské. Ale tohle se dá nakonec, a když si to tady dipneš do salát dipu. To je ketchup, salsa je tady, debile. Zase tak dobrý to není, už na to je. Tak to dá se to jistě, nevím jak blbě z toho mekáčů. Tak teď je řada na mě, my jsme se nechali schválně trošku vyhladovět, je půl druhý. Nic jsme ještě nejedli, aby jsme si právě užili tyhle dobrůdky a nepozorovat. No jo, no, hrozně. Tak ukaž. Tyba už je to takový vláčný, no, trošku. Víš proč plant? Protože potom chceš plantit bomby. Jestli někdy karbanátek z brokolice? Ne, ale chápu ten pocit. Ale ten karbanátek z brokolice má chuť nějakou, mě přijde, že tam necítím nic z toho burgeru. Že cítím jen tu omáčku a housku. A ten sír je taky veggie. Ale hlavní vegan ti řekne, že to chutná p***a kuře. Jako mohlo být. Mě z toho brní jazyk, jak je to slaný. A jinak to nemám jako moc chuť, no. Celkově je to dobrý. Spláchni ten Big Kahuna Burger. Co se z toho vysypalo dole? Jak poprvé, co Petr natáčí tady. To není pravda, budeš nic srát furt. No a dobrý. To chutná jako lepší bageta. Maso jaký divný, co? Když se dáš kuře třeba z KFCčka, tak cítíš, že to je kuře, víš? Jako cítíš tu strukturu toho masa, nebo ne? Nemáš takový pocit, že žereš prasárnu jak toho burgera, viď? Byť jo, že to takový fresh, že tam prostě máme za... Zkusím chipsu. Víte, z toho to je hotové, že dávej kečupy zadarmo. Jo, protože já si kupuju třeba za 30 ty kečupy, když si dám. To je pětkrát dražší, ale kečup je zadarmo. Ty hranolky hrozně rychle podlíhají zkáze. Jo, no, jakmile nesníš do 10 minut, tak jsou hnusný. Jo, no, takže těžko říct, si nemůžu hodnotit. Takže stejně jak v Česku prostě, víš co? Oh, big tasty. Ale ten vypadá hodně unaveně, ty vole. To je dobrý. Ale mě přijde jako, že bych se normálně najet tady, nebo se normálně najídám tady. V Čechách jsem víc spruzený z toho mekáče, tam je to přijde v pohodě, já nevím. Co to je salát, ty vole? Já bych chtěl něco zeleninového si dát, tak si dám prostě jinou zeleninu. Tato kulka je hnusná. To je stará. To je dobrý. Ale tohle bych se nedal. Ty to Peťovi moc nejelo? Mně to přišlo jaký bezchutný. Bezchutný to je. Takže to nebylo špatný, jenom to nechutnalo nějak. Ne. To už jsem trošku jiný než ty, to by se to táhlo, koukám. Kamo, ale víš co? Už to nemáš čerstvý, už to nejes, vole. Sedíme tady 20 minut a ten mekáč v okorolej. Mě to chutná, co je to v pohodě, ale... Není to nic, pro co bych sem šel. Kdyby to přišlo stejně jak v Čechách, ten mekáč. Říkám tak 90%. Mě to chutná jako víc, mi přijde. Fakt? Mně přijde, nejsou tak výrazný ty chutě, jako by některý, takže nevím, jako mě to přišlo skoro stejný. Byle. Ale myslím si, že to je hodně tím, že mám hlad a že jak jsme dřív jeli, jaký ty pekla s tím mekáčem, jak jsem ho nesnášil, tak teď mi to přijde v pohodě, no. Ten Big Mac mi chutná asi nejvíc. Ty vole, jo. Narvi si to do týhu. Food critics in McDonald's, London. Ty mě zalehli uši. Tak v letadle ti odlehnou, neboj se. Co je tohle? To jsou vegetariánský. Netěším se na tohle. Hello there. Hledáš pomoc? Tak tohle vyhrává, ty
Tohle vyhrává pokus o atentát, ty vole. Já mám furt zalehlý uši. Ten je úplně s... Jsou tam ty kusy. Kusy čehosi. Jako dobře, já vidím asi, že to je kurva... Já nevím. Já nevím, co to je, já jsem to taky zkoumal. To je rozmatlaná vytaná polívka, ty pič... v trojobalu. To je jako fakt hnusný tohle, ty vole. Nebylo to tak špatný. Jediné, co mě zklamalo, teda byl tenhle shit. Ježiš, to je. Diapers by mělo být. Veggie diapers. Kámo, to by mělo být označený ty vykřičníkem, vole, v červeném. Nejhorší je tohle. Musíš dělat krásně, jak to tohle je, vole, pičo, hned potom. Plán, vole, to mrzí hned vedle toho, že veganské jde do hajzlu. Mě mu to chutnalo, ale. Ale tyhle dva bych dal na stejno asi. Big Tasty a McPlant. Co? Ježišmarja, co to bylo tohle? Chicken Legend. Ta bageta z benzínky je asi s tím McPlantem. Ne. Ten McPlant nebyl vůbec špatný. A Big Mac kam jako? A Big Mac si myslím, že je na první. To je tvůj tier list, jo? Jo. To je nejhorší. To bych dal hned takhle mezi, vole. Nebo to bych dal stejně. Mě to fakt nechutnalo. Kámo, proč mě nechutnalo mi to? Peťo, tohle. To je útočná zbraň, tohle přišlo možná něco lepší, vole. Ne. Jo, za začátku. Salát, ty na mě nejschutnalo tohle, popravdě. Ta tě nejvíc chutnala, jo. Hmm. Já bych to možná to bylo taky normální, bez těch hoven, jo, jo, normální to. No, tady u toho mi vadilo, že ta bageta nebyla jak šupavá. Jako, že byla dobrá, ale byla taková gumová. Tak to mě štvalo. Starší, a to mi nevadilo moc. Pokračujeme v Česku. Ok, dámy a pánové, už jsme doma. Pamatujeme, jak to chutnalo. Čím začneme, Péťo? Kolik nás to vyšlo? Více jak GG Booster, takže doporučuji spíš než tohle ty sračky koupit si ggbooster.com. Slový kód Bender. 5. Podnej tu hrandu. Ty mi přijdou úplně debilní hoci. Nejsem si moc happy jako. Hmm. My nemáme úplně to samý, že jo? Hmm. Že co mají v Británii, tak nemají tady. Ty ho díky vám kolču, jo? Jo, tak já jsem dám booster, a jsem že jako... Chci jaký booster, no? Drž hubu. What the fuck? To je do toho salátu krutony. To je hrozný, veď, jak to v tom plastu úplně. Ale žádné papírový brčka, ho. No, přesně. Ale máme Big Mac, Big Tasty, to je to samý. McChicken jsem vzal místo toho jejich sandviče. A tam máme to kuře, který jako whatever. Nemáme tady ty sírový ty sticky. Prostě teď je sírová sezóna, takže máme štěstí, máme tu hermelinky. Jo, to tam normálně není to. Ne, to je jenom teď zrovna. A máme tady ještě veganskýho krasavce jednoho. Veganskýho krasavce, přesně to. Takže MC Plants tady taky není. A tohle je právě dost podobně, ale... A tohle je salát normální, co jsem vzal. A ještě jsem bral ten veganský. A teď, který z toho je vegan... Fuj! To vypadá hodně vegansky. Fuj! Ale zajímalo by mě, jestli... Ty veganský obalují dělají v jiném oleji než ty neveganský. Já myslím, že to nepřiznají, kdyby to... That's a good question. Někdo by to měl zjistit. To jo, máte v Mekáči veganský olej. Nejlepší testing na světě, já vím, ale... Brčko chybí. Jelikož na to koukáte ještě teď, tak vás to se zajímá. Brčko chybí. No, není to. Hej, ty vole, tak... Jako zatím nevede ten český Mekáč. Že se tady připravil, vole. No ještě kečup jsme si museli platit, že 12 korun za tohleto. Ty vole. Fuj, to je rozhozený úplně čum na to. Si to nezaslouží hezký zakázky. Ten zažil spanilou jízdu, teď ty p***o. Veggie burger, vole. GG burger. Je takový nabušenější než ten Anglii, ale. A nevypadá tak hezky, tam má v sobě nějaký bramborák, ty vole. Ten anglický chutnal, MC Plant byl dobrý prostě. Já jsem chtěl říct, že to je dobrý, ale tam je hrozně moc, v tom je namrhá zelenina, to není jako náhražka. Překvapivě. Masa, ale ne v tom burgeru, jako v tom plátku. Nějaká zelenina. Překvapivě. Co by tam mělo být jinýho než zelenina? Hele, to je celá okej. Okej, ale vidím, že tam je hodně majonézy jako. To právě tomu pomáhá ty chuti, víš, proto mi to přijde lepší. Hodně zmajonézované. Je to hodně zestříkaný, ale je tu jiný to masa než tam, myslím. Mám no, já už? No, to nechci jít toho do sebe dávat. Vole, to asi dám, ukaž. Ten anglický byl lepší teda. Je tam hodně tý tatarky, nebo co to je? A nemá moc dobrou chuť ta tatarka. Ale to vevnitř
Není to toho masa, to je takový ten karbonátek zeleninový. A můžeš, můžou máslo? No, máslo asi normální ne, ale ten margarín. Teda jako můžou, můžou co chtějí, kurva, vlastně. Nechtějí. Jo, a kdo psal pod to video, že nevíme, proč vegani musí mít vole jídla, co chutné a vypadá jak maso. Tak tohle nechutná jak burger masový, prostě. Už to nežer, vole. Já mám hlad. Big taste ho jsem měl, mě přišlo možná, že tam bylo trošku větší, ne? Okej. Vážně tady ukazuju lidem, jak vypadá mekáčový burger. Má víc chutě, mi přijde něco. Jak jsem říkal, tam prostě bylo jak 80% chuti v těch jídlech. Ty vole, ty žereš takhle strašně rychle, jo. Debooster, jak se to řekne? Debooster, ty debooster. Debooster, here. Takový nabušený rajčata má, co? Hrozně. Tadyhle je lepší, no. Než vegeš. Vegeš, vegeš. No, dobrý. Zatím vede. Já nevím, co mám říkat. Já taky ne. Já si nepamatuji, jak chutnali ty m***y už. Prostě je to lepší v Česku. MC tasty bych si dal znova klidně. No, v pohodě. Ale v pohodě sírová ta. Co to mám říct, vole, když si to chutná to líp jak ty štyky teda. Mozzarella sticks to byly. To je jak takový malý smažáček, prostě já mám rád ty sejry, no. Nejrychleji vychladne jídlo z mekáče tam. Jo, a jakmile vychladne, tak si to vhajzí, protože se z toho stane. To ti přinesou, vole, mus. Ty si takhle otočíš, otočíš se zpátky, je to studený. To je hnusný. To je zatím nejlepší, co tady je na tom stole. Já nechci ochutnat samotně, jestli to je lepší než král síru nebo ne. To nebude král síru. Ty tři chutná jak celý král síru. Teda stojí stejně jak král síru, ale tyhle tři kusky mám. Tohle je lepší jak ty mozzarella dicks. Já nikdy bych si to nekoupil. Já už nevím dobře, ne. Je to takový, víš, že jo, no. Když jsme natáčeli v té Anglii, tak jakože jo, žrádlo, je to v pohodě. A potom to YouTube, něco se děje, ten prostě ví, že to je špatně. Hele, tohle to je prostě podle mě taková ta obdoba. Takový ten sandwich je lepší, tohle to je prostě chicken bulce. I to maso na tom sandwichi vypadá jakoby řízek spíš. Ale je tady to samý podle mě, ukaž to. To nevypadá vůbec lákavě, tyjo. Ten sandwich je lepší, ten jako mají. Je to maso divný, víš. Jakože je to... Já už to nechci tohle. Fakt? Chci porovnat, jakoby, jak je to s tím. To maso tam chutnalo stejně, no. Ale bylo to lepší v tom sandwichi prostě. Když ti přišlo, že nejíš prostě ten až takový fast food prostě. A tady to mi dělá tak au. Já jsem vždycky chtěl. No jako, tady se nemusíme rozhodovat, co je maso a co ne. Tohle ani nechci jíst. Schválně zavři oči, jestli to poznáš. Ježišmarja, už to utíká. Nej, zavři oči, já tě mám schválně ochutná, poznáš co je co. No, nemyslím si, že tohle je úplně nějaký extra myšlej test. Tak dobře. Hej, ty to spojuješ, ne? Ty já jsem slyšel, jak se trhá maso, ty nebyla. Já bych chtěl podělat ten kakot. Tak, first bite. Jo? Tak co to bylo? No, zeleninka. Teď druhej. A jaký zeleninka? To musíš poznat. Hele, tohle je úplně to samé, co je v tom burgeru. Ale mně přijde, že v té Anglii to nebyly takový hele, kusy v tom. Jakože tam to byly stripsy. Degustéři tady budou, vole. Zkoumat, úplně je to, bože. Ten salát byl hnusný v Anglii, ale si pamatuju. Ty p***o, já to úplně vidím tady, to samý, Péťo. Čum na ty okurky. Jak jsou vyschlí. Tak tady to je úplně stejně jak v Anglii. Ne, běž, to jsou naše saláty výborný, vypadni. Veggie je vegan, ne? Ale ty masa měly jiný v Anglii, tyhle ty myslím. Jako fakt sorry, takhle nejpadá kuřecí maso, ne? Že tam nemá tolik těch vláken, víš, že to je jako těsto skoro. Dal by si tohle, ne? Ne. Ale by ti řekli, sorry sir, we don't have anything else. Tak udělám. To je ta placka toho masa malinká, co to je? Pojďme se ke tlustý to maso. Jako ty dvě masa jsou stejně tlustý, jak v tom Big Taste tým skoro, víš? Tohle je nejlepší, no, a ten dip takový, ale myslím si, že bys nesežral dva, že bys toho byl úplně tak p***ná. Já jsem dával dva Texas Grandry, to je. Grandr to je papej. No, už není hezký moc, víš? Takže co bys řekl? Kde to mají lepší? V Barbaru. Řešil bych úplný detaily. Prostě je to mekáč. Hele, kdybych měl porovnat český a anglický, tak bych jako řekl, že to je stejný. Tohle, kdybych si pojel tatarku, tak s tím nemám problém, vole, jako přílohu, víš co? No asi, kdyby
vyspojil tatarku, jak si nemáš problém. Tatarka je boží prostě, ty vole, díky Helmans. Že zlepšíš ho***a, vole. Ještě když si dáš květák, tak smaženej, tak je lepší s tatarkou. Já nemám rád smažený květáky. Tak je, to úplně s***. Takže co jste se dozvěděli v tomhle videu? Ale my jsme se aspoň trošku najedli a za chvíli nám bude zase špatně. Tohle chápeš, kámo. Nedávej to na zem, hoď to do vody. Já tě chci pnout želvy. No to f**k. Nedává smysl tohle, co to je, kurva, nez. Mekis, popište nám, vysvětlete nám, co to je. Dámy a pánové, jsme na konci videa a my jsme se s Tomášem po důkladné a pečlivé analýze McDonaldu shodli na tom, že ten český je v rámci pár procentek prostě lepší. Prostě v Česku máme nějaký produkty, co nemají v Anglii mají nějaký produkty, co tu nemáme my. Jsou tam nějaký rozdíly, veganský, vegetariánský, OK. Ale prostě všeobecně, všechno jídlo v Anglii mi přijde, že má staženou tu chuť prostě, že není tak výrazná chuť tam jako tady. Takže gratuluju českému mekáči, že vyhrálo pár procent. Schválně napište mi, kde byste měli nějaký nejhorší mekáč. A jinak samozřejmě ggbooster.com slový kód Bender, ale mám tu pro vás ještě jeden speciální slový kód od Ohňostrojů na míru. Ano, blíží se nám Vánoce, blíží se nám Silvestr a s klukama, s Černýma rytířema, který vlastně mají tenhle ten obchod, jsme už spolupracovali, jak na Zaklínači, tak i na našem výletu do minulosti. Máme tu 4 kompakty jejich, který mají prostě na míru udělaný, protože Ohňostroj na míru. A jak můžete vidět, tak tady je náš oblíbený kat. I když s tím teda musím říct, že to je nějaký hubenější. Jak je stará ta fotka, Kate, co? No a pokud chcete nějaký pořádný ohňostroj, tak tu mám slevový kód BENDER11, kde dostanete 11% na jejich veškerý sortiment. Teď naskladili nějaký bomby, takže určitě se podívejte, pokud budete chtít mít akční Silvestr, víte kam jít. A pokud budete chtít mít akční paření přes Vánoce, víte kam jít. A pokud já si zase budu chtít dát mekáč, tak vím taky kam jít. Do p***e. Mějte se krásně, my se uvidíme příště. Čau.